Vítejte na kanále For Speedy Post. Ke konci se pomalu blíží náš virtuální noseworkový závod v disciplíně voda, kdy pejsek hledá skořici nebo pomeranč ve vodních tocích a vodních plochách. Třeba nosework taky děláte, výzvu jste zaznamenali, ale nebyli jste si jistý, jestli by váš pejsek hledání ve vodě zvládl. Tohle video je tedy pro ty z vás, kteří už nosework znají a chtějí vědět, jak naučit pejska hledat i ve vodě. Dozvíte se, jaké použít pomůcky pro nácvik vody a v příštím kole našeho virtuálního závodu se třeba budete moct i zúčastnit. Na úvod důležité upozornění. Voda je nejtěžším noseworkovým směrem, takže pokud jste s noseworkem ještě nezačali, určitě mrkněte na naše předchozí videa a začněte pěkně po pořádku. Ve vodě je hledání mnohem těžší. O tom, jak se hledá ve stojaté a tekoucí vodě, si ještě povíme. Dnes se ale budeme věnovat budování pevných základů, které jsou v tomhle případě opravdu nezbytné. Ze všeho nejdřív je dobré se uvědomit, jak se vlastně vzorek chová ve vodě. Jinak se bude chovat skořice a jinak se bude chovat pomeranč. A to, co jak do toho, jestli vydrží na hladině nebo ne, tak do toho, jak rychle se v nich šíří pach. Doporučuji proto zahrát si na malého chemika a vyzkoušet si, které vzorky vám vydrží na hladině, které naopak půjdou ke dnu. Leckdy budete překvapení. Roli hraje nejenom velikost, ale také tvar vzorku a také jeho umisťování na hladinu. Pojďme se podívat na pomůcky, které doporučuji pro seznámení pejska se vzorkem ve vodě. Jako první tady mám misku od kuchyňského robota, od takového toho základního. Má dole takový ten držák na sekáček a za ten můžu krásně umístit vzorek. Abych mohla vzorek takhle přichytit a držel mi vztyčený nahoru, používám dekorační drátek. Tvarovací, dekorační, květinářský. Prostě ten nejtenčí drátek, který seženete. Dobře se s ním pracuje, dá se stříhat i nůžkami a v reálných terénech je téměř neviditelný. Vzorek takhle navlékám a utahuji. Pozor na to, aby nikde nebyla ostrá koncovka drátku, o kterou by si pejsek mohl třeba vyšťouchnout oko. Místo květinářského drátku můžete také použít drátky z kancelářských sponek. Ty můžete libovolně pospojovat a mít tak libovolně dlouhý drátek. Při navlékání a manipulaci vždycky používám jednorázové rukavice. Tyhle ty vzorky, které tady ukazuju, nepoužívám, ty mám pouze na ukázku, proto na ně sahám rukou. Kromě drátků zavěšuji vzorky také na režnou nit. Režná nit je tvrdší a stabilnější než klasická nit, méně snadno se přetrhne, ale potřebujete nůžky, abyste s ní mohli manipulovat. Dobře vám poslouží třeba také dentální nit. Ta má navíc většinou v balení rovnou už i řezátko. S nití se lépe pracuje při namotávání. Drátek je trošku obtížnější, ale zase potom vzorek drží místo a tvar. Jak vidíte, na niti se vzorek hodně hýbe. Pro ukotvení vzorku se taky hodí tyhle ty kancelářské sponky. Za chviličku vám všechny uvedené varianty ukotvování ukážu v praxi. Pro hrátky s vodou se také skvěle hodí korky. Vzorek můžete umístit buď do kratší strany, anebo do strany delší. Podle toho, jestli budete umisťovat na stojato, anebo na ležato ten špunt. Dneska budu vzorky umisťovat například do těchto špulek od dekorativních stuh. Stejným způsobem ale můžete využít například kelímky od jogurtu anebo od zakysané smetany. Ideální jsou sklenice. Můžete je mít i použité, pokud je máte hodně dobře vypláchnuté a nepoužíváte je příliš často. Ideální ale je pořídit si sadu z brusunových sklenic. Takových, které mají tak úzké hrdlo, aby pejsek nemohl strčit čumák dovnitř a zároveň tak širokou základnu, aby byly skleničky stabilní. Fantazii si ale meze nekladou a tak můžete použít třeba takovéhle plastové lahvičky od léků, potravinových doplňků anebo lahve na pití.
Pokud máte například starou zásobu jednorázových plastových kelímků, i ty můžete skvěle využít. Já mám třeba takovéhle na panáky a aby byly stabilnější, dávám do spod modelínu. Ta je skvělá v tom, že se dá jednoduše odstranit třeba i z plovoucí podlahy. Doporučuji ale přimáčknout pevně na kelímek a málo na podlahu. No a ne náhodou mám všechny pomůcky v tomto lavoru. Lavor nebo třeba sprchovací vanička nebo nějaký kyblík jsou také ideální, zejména pokud jsou takhle stahovatelné, aby nebyly tak vysoké. Tohle už je slušně velký terén s velkou škálou využití. Můžu zavěsit drátek, můžu dát vzorek na volno, můžu ho dát na korku, můžu ho přilepit lepící páskou a nebo ho dát třeba na nitce. No a samozřejmě budete potřebovat vodu. Doporučuji vodu si připravit předem. Pokud máte dešťovku, je to ideál. Pokud máte kohoutkovou vodu, napuste ji do nádoby a nechte nějakou dobu odležet. Klidně i několik hodin. Ráno napuste, odejděte do práce a začnete hledat až po práci. Pejskové zpravidla milují čerstvě napuštěnou vodu z vodovodu a proto by měli větší tendenci se chtít napít. A to je nežádoucí, proto nechávám vždy vodu odstát. Pak už není tak lákavá a zároveň více připomíná reálné podmínky pro případné zkoušky. Jako první si vyberme libovolný terén a umístíme do něj mokrý vzorek. Je to takový vzorek, který jsme nechali třeba 2-3 minutky máčet ve vodě. I to může být pro pejska změna, protože ten vzorek je jinak cítit. Nyní si vezmeme travnatý povrch a umístíme do něj nádobku se vzorkem. Všimněte si, že pejska vypouštím jako na malý přírodní terén. Nádobka je tak významným prvkem v terénu, že se pejsek bude podívat, co v ní je. A to je přesně to, co chceme. Můžete případně využít třeba korkový vzorek ve skleničce. A tady právě přichází to poznání, ten vzorek může být i ve vodě. Nyní využijeme kalíšky s vodou, ve kterých mám oboustrannou lepenkou připevněný jeden vzorek a 5 klacíků. Vysílám trošku jako na řadu, ale nezáleží mi na tom, jestli pejsek bude hledat po pořadě. Proto také na tom nebazíruji a nenavádím úplně přesně. Když už pejsek ví, že je vzorek v jednom z kalíšků, vytvořím takovouhle rádoby louži. Pozor, ve všech případech musí vzorek aspoň částečně koukat nad hladinu. V panákové hře naopak je vzorek na dně, proto mám jenom malinkato vody a musím nechat dlouho pachovat, tak aby se pak začal šířit z panáku ven. Jinak by neměl pejsek šanci vzorek najít. Opět navádím jako na malý terén, tedy rukou z dlaní těsně nad zemí. Po zvládnutí souboru několika miniterénků následuje jeden větší terének, například sprchová vanička nebo takovýhle lavor. V tuto chvíli mám vzorek relativně fixní. Naopak pro nácvik pohybujícího se vzorku využívám menší plochu, ale odhozený korek. Toto cvičení je velmi důležité. Ve vodě se totiž zpravidla bude vzorek poměrně dost hýbat tím, jak se ve vodě bude pohybovat i pejsek. A vy potřebujete pejska naučit, že nesmí brát vzorek do tlamy. No a to jsou pomůcky a tipy pro úplné začátky nosvorkové vody. Nácviku podle tohohle videa věnujte opravdu hodně času, třeba i několik měsíců. Uvidíte, že se vám tahle ta investice vyplatí, až potom vezmete pejska k reálné vodě. Buďte kreativní a uvidíte, že pejska bude takovýhle trénink nosvorku bavit. Tak plně trénujte a já vám přinesu zase nové video, jak pokročit dál v tréninku. Mějte se fajn!